www.radiobohemia.cz. Krásný a příjemný dobrý večer. Dobrý večer vám všem, kteří právě teď posloucháte Rádio Bohemia. Posloucháte ho samozřejmě na svých přijímačích, které mají podobu počítačů, různých tabletů, mobilních telefonů. Já nevím, jakých ještě technických zařízení a aplikací, kde si můžete ať už přímo živě zaposlouchat do našeho vysílání a nebo si ho potom stáhnout z našich stránek Rádia Bohemia a poslechnout si ho třeba v práci nebo po práci nebo kdekoliv jinde. V tuto chvíli mám před sebou dalšího hosta, kterým je Milan Vidlák. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás srdečně zdravím. Dlouho jste tady nebyl, ale býval, takže jsem rád, že se zase k nám našel cestu, protože máš, milí posluchači, jak jsem anoncoval v anotaci na dnešní vysílání, média jsou, nebo já bych řekl, že vůbec svoboda slova je ohrožena. Ať chceme nebo nechceme, byť to zní, že si můžeme říkat, co chceme, ale je to opravdu tak zamotané a tak už to začíná být cítitelné na různých místech. Právě na místech, kde se lidé zabývají tím šířením zpráv a zabývají si tím, že odkrývají věci, které na mainstreamových médiích neuslyšíte jen tak, anebo když, tak až tak příští rok. A to už bude dávno po. A v tuto chvíli samozřejmě to téma o médiích otevřu s šéfredaktorem časopisu Šifra, který vede Milan Vidlák už, jak je to dlouho, 2 roky? To už je víc. Víc? To už je čtvrtým rokem. Čtvrtým rokem. A musím teda říct, že je to celá úspěšně, protože opravdu jak na webu, tak na sociálních sítích máte to moc hezky udělané a vaše články jsou velice pěkné. Takže to na to mě těší a myslím, že i některé vaše příznivce a zároveň i všechny nové posluchače tím můžu pozvat na vaše stránky a i na vaše váš facebookový profil. Pane Vidláku, jak je to s tou svobodou slova? Protože my jsme se kdysi spolu bavili, že se s tím potýkáte i vy, jako šiřitel informací, které ne vždycky jsou, jak bych to řekl, námi, obyčejnými lidmi, jsou vítány. My je máme rádi, my na ně čekáme, vyloženě je chceme. Ale ta druhá strana nechce, abyste to tak psal, abyste to šířil, abyste to zveřejňoval. Jak vy pociťujete z pohledu toho, jak je to třeba, dejme tomu, zkusme to porovnat, když jste začínal před těmi 4 lety a teď v tuhle situaci s tou svobodou slova, kterou vy vlastně používáte ve vašem časopise Šifra? No, před těmi 4 lety to taky nebylo žádoucí, aby se psalo jinak, ale nebylo to tak svazující, protože tehdy ještě vlastně ten hlavní proud nebo ta velká média nebyla v tak obtížné situaci, jako jsou dneska. Jinými slovy, ta situace se nějak vyvíjí a ve světě se dějou takové věci, že je vlastně stále složitější pro ně to nějakým způsobem zpravodajsky pokrývat tak, aby to tomu divákovi nebo posluchači dávalo smysl. Jo, že teď už je to víc a víc vidět, že řekněme někde není vůle o něčem informovat a naopak zase na druhé straně pokud se to týká něčeho jiného, tak tam zase se trošku přitlačí, jo, že ten divák nebo posluchač nebo čtenář má mnohem větší možnost si toho všimnout, nebo je to pro něj snažší než tenkrát. A tomu úměrně se zesiluje potom ten tlak a ten boj proti těm informacím. Ono se to oficiálně nazývá boj proti fake news nebo boj proti dezinformacím. Ale je to v podstatě hysterická reakce na to, že řekněme čtenáři a diváci ztrácejí trpělivost s tím stylem informování ze strany těch velkých médií a hledají ty informace jinde. To samé se ale děje třeba u alternativní medicíny. V podstatě cokoliv alternativního dneska je ohroženo ze strany toho dominantního, dosud převažujícího proudu, protože
oni cítí, že nějakým způsobem se od nich ti lidi odvracejí. Dalo by se teda v tom případě taky říci, že pokud jsou veřejná mainstreamová média placeni tak, jak jsou, tak si to stále můžou dovolovat. Ale až nebudou, nebo měli by, až by měli menší peněz, míň peněz a ty by se třeba začaly přelevat do těch alternativních médií, tak by v tu chvíli mohla být ohrožena, začaly by se možná chovat jinak, nebo tam je ještě něco víc? No, to je těžké tvrdit, protože teď je to vlastně v takové fázi, že těch alternativních médií zase tolik není, nebo respektive ono jich početně přibývá, ale ten jejich vliv není zase tak velký, jak by být mohl nebo měl, ale je to samozřejmě dáno těmi podmínkami. Přece často do toho vrhají nadšenci, amatéři, prostě lidi, kteří chtějí něco říct, nebo kteří mají pocit, že nějaké názory nezaznívají, že si ten... že si veřejnost vlastně nemůže dělat názory na základě více informací, ale pouze toho jednoho proudu. Takže oni to dělají často nadšeně, ale samozřejmě chybí tomu někdy třeba i ta kvalita, nebo když to dělají lidi amatéři, tak samozřejmě, že to pak vypadá trochu jinak, než když by se tím zabývali celý život, než kdyby byli profíci. Takže to je trošku limitující, pak samozřejmě, když to dělají někde po práci nebo zadarmo, tak na co je třeba v těch alternativních médiích, na co jsou dva lidi nebo jeden, tak na to oni mají prostě 50 lidí, tak samozřejmě někde to je znát. Takže tam spíš si myslím, že ta panika to mainstreamu vyplývá vlastně z toho, že ztrácí ten vliv, nebo respektive, že opravdu se ti lidi nějakým způsobem odvracejí tak už to podchytili vlastně v této fázi. Vlastně ta informační válka už zuří naplno. A vy jste se ptal na to financování, no tak to se nějak nemění. Tak jako oni prostě jsou, řekněme, vlastnění a usměrňování těmi lidmi, kteří to chtějí někam vést, někam tlačit, a to se nemění tam, ale samozřejmě problém je, když budou ztrácet inzerenty a předplatitele, takže to bude víc a víc ztrátové, tak tam samozřejmě z toho taky pramení ta panika. Ale nevím, jako jestli se zrovna přesunou ty peníze k té alternativě, protože vlastně ta nemá vybudované takové kanály nebo ty velké mediální domy, není to tak jednoduché, nemá takový zásah, takže tam si neodvážím spekulovat, já to spíš teď beru z toho hlediska obsahu. Milí posluchači, posloucháte nás právě teď v tuto chvíli na Rádio Bohemia, internetovém Rádio Bohemia, které vysílá téma, nebo dnes se zabýváme tématem média, o médiích. Mám tady Milana Vidláka z časopisu Šifra, se kterým za chvilku budeme pokračovat dál. Koupil jsem za babku letenku do ráje, trochu jsem přemýšlel, zda vůbec pravá je. Bylo 11:45, gól přišel právě včas. Z tlampače nad námi ozval se klidný hlas. Letadlo do ráje odlétá. Dostal jsem instrukce, padák a espresso. Hrály se karty a šlo eso na eso. Všichni se snažili, aby nám utek čas. S lampače nad námi ozval se klidný hlas. Letadlo do ráje přilétá. Ani nevím sám, jak dlouho jsem tam byl.
a je marné to líčit, stejně bys nevěřil. Ráno jsme zaspali a na nic už nezbyl čas. Ahoj. Ahoj. A někdy zas letadlo zráje odlétá. Pomalu stoupáme v kruzích nad letištěm, smutným a nevlídným jak prázdné hlediště. Dívám se na tebe a přemýšlím, jak je ti. Letadlo přiletí a odletí. Hezký a příjemný dobrý večer právě teď v letním čase, kdy jsme tady s váma v Rádiu Bohemia a máme tady velké téma média. Média z různých úhlů pohledu a ten jeden úhel pohledu je právě teď s Milanem Vidlákem a jeho časopisem Šifra. Pane Vidláko, vy jste kdysi dříve pracoval jak v těch mainstreamových médiích a teď jste vlastně alternativní médium. A můžete to srovnat vlastně i z mnoha úhlů pohledu, což je velká výhoda. A dokázal byste to nějak stručně pojmenovat nebo nějak to, porovnání s podělit se s náma a s našimi posluchači? Porovnání... No toho mainstreamu, jak jste pracoval vlastně no, mainstreamu jestli. A teďkon toho alternativy, kterou teď vlastně prožíváte se svým časopisem. Tak u mě to bylo, já jsem začínal v Lidových novinách, tedy ještě nevlastnil Andrej Babiš, to vlastnilo německé vydavatelství, ale to není nějak jakoby velký rozdíl, jenom to teďka... Připomínám, že vlastně Andrej Babiš to koupil mnohem později. Já jsem se tam učil to řemeslo, protože mě bylo 21. Já jsem vůbec tehdy jako netušil o tom, že třeba, řekněme, některé ty věci se dějí jinak, než je prezentováno. Nebo respektive bych použil takový bonmot, tehdy jsem ještě nevěděl, že nejzajímavější na těch médiích není to, co se v nich píše, ale to, co se v nich nepíše. A jo, to samozřejmě potom jsem se nějak vyvíjel, tak když třeba byla ta finanční krize v roce 2008, pak se děly různé věci od Iráku a pak se ty scénáře, řekněme, opakovaly vícekrát, tak samozřejmě mi to začalo nějakým způsobem vadit a ten můj vývoj pokračoval až tak, že jsem se trhnul a že vlastně dělám teďka ten svůj časopis. A je to z toho prostého důvodu, že tam můžu psát ty věci, se kterými bych tam měl problém. Jo, protože ono to funguje tam tak, že řekněme, jste v nějaké bublině a prostě píšete určitým stylem, jak je tam obvykle a to funguje jenom do doby, než třeba se nějakým způsobem začnete odlišovat nebo byste chtěl z toho vybočit, pak je to problém, jako v každém kolektivu. Když tam je někdo jiný nebo to, tak vlastně ten kolektiv ho začne řekněme, vytěsňuje, nebo se tam necítí dobře a vlastně je to přirozené, že potom odejde, většinou se nezmění ten prostor, kde pracuje, no, ale on buď potom nějakým způsobem si zvykne a přizpůsobí se a nebude nic riskovat a nebo odejde a zkusí to dělat jinak. Tak jako vy. Tak jako, ale protože mě to psaní nějakým způsobem naplňuje, tak je to asi, bych jinak psát asi moc neuměl, tak mi nic jiného v podstatě nezbylo. Takže tady mám samozřejmě větší volnost, ale já se snažím právě i využít ty zkušenosti, protože ono není nic černobílé. Jo, protože ty lidi často dělají podle mého názoru chybu v tom, že oni, řekněme, si uvědomí, že tam dochází k nějakým manipulacím na té jedné straně, právě v tom třeba, o čem se neinformuje, nebo že se to různě zveličuje nebo naopak bagatelizuje to podle toho, na které je to straně, tak on třeba si to uvědomí a tak se naštve a pak se přikloní k té alternativě. Jenomže to je taky nebezpečné, protože lidi často mají tendence sklouzávat od jednoho k extrému k druhému. To znamená, tam těm nevěřím a teď budu automaticky věřit tomu na té druhé straně. Jenomže to samozřejmě taky by byla chyba, protože tam jsou taky různí lidé. Různé, jako nejsou všichni špatní nebo všichni stejní v tom mainstreamu, tak nejsou zase, neznamená to, že když někdo dělá alternativu, že
tam najdu nějakou pravdu nebo tak, protože za prvý dochází tam ke spoustě chyb. Jo, i v překladech, protože jak to ty lidi třeba dělají na koleni nebo neumí tolik pracovat s textem, tak tam často jsou různé zkreslení taky nebo rovnou chyby. Jo, nebo je tam kolem toho taková divná omáčka, jakoby, kde vlastně zase ten autor sklouzne k nějakému emotivnímu, třeba někam to třeba posune, nebo to smíchá páté přes deváté. Takže tam je třeba to filtrovat. Já to dělám osobně tak, že čtu všechno. To znamená, že sleduju jak ten mainstream, tak tu alternativu, a nasaju to nebo naberu ty informace a pak si z toho dělám nějaký obrázek. Ale není to tak, že bych měl nějakého jednoho guruva, který co řekne, tak je svaté, protože on se taky může splést, anebo může taky třeba z nějakých důvodů neříkat všechno. Takže to bych jenom tak popsal tu z mého pohledu častou věc a já se právě to snažím udělat tak, že řekněme tu práci, tak jak ji dělám, tak se ji snažím dělat opravdu novinářsky, dělám ji novinářsky, ale můžu si tam dovolit právě tu nadstavbu takovou. Tu nadstavbu, jinými slovy, můžu tam právě říkat ty věci, které jsou v těch mainstreamových médiích tabu. A to je ta výhoda, kde využívám ty zkušenosti z obou těch, těch skupin. A možná se to projeví v tom, že nejsem tak fanatický, nebo že nejsem tak zaťatý, protože třeba kdybych já nevím, tu alternativu dělal bez té předchozí zkušenosti, tak bych třeba nevěděl taky, jak to tam funguje. A nikdy bych tam nebyl, tak bych třeba jenom jako nějak plošně to schazoval nebo nadával, ale já vím, že tam třeba nebyli vůbec špatní lidi, ale ten systém je tak nastavený, jako když budete v nějaké firmě, tak vy budete chtít třeba něco udělat nebo něco změnit. Nebo třeba jako konkrétně nějaký redaktor něco napíše, ale ten článek nevyjde tak, jak on ho napíše, že by někdo něco napsal a tak to vyšlo. Jo, to prochází vlastně těmi procesy, tam jsou pak editoři, šéfové rubrik, šéf-redaktor a to se prostě stane, že ten redaktor něco odevzdá a ten editor mu to třeba dvakrát, třikrát vrátí, on to musí prostě rozpracovávat, doplňovat a často ten výsledný text je úplně jiný než ten původní a můžou se posouvat i ty významy a tak dále, neprojde to. Takže oni ty lidi potom, když by tohle měli absolvovat každý den nebo týden nebo měsíc, tak už dochází k takové vlastně autocenzuře, aby to prostě prošlo nebo aby to mohlo být publikováno. Aby se vešli do nějakého měřítka. Tak ono, já myslím, že po těch letech, že už to pak ani jako nikdo nedělá, ale může to tak být. Jo, že zažil jsem tam různé boje o slovíčka a vůbec o vyznění těch textů a tak dále. Takže jako třeba ten mainstream bych řekl, že je dobrý v tom, že dodržuje aspoň nějaké ty formální standardy, jo, což znamená nějaká práce se zdroji s informacemi. To, jak to pak vyzní, nebo jak se to pak dá zmanipulovat, to je věc jiná, ale z toho... Takovou základní práci s textem a s obsahem. Tak to má lepší ten mainstream, je to i logické, mají na to prostě lepší podmínky a jako ty lidi jsou třeba v tom zběhlejší. Kdežto, co se týče potom, řekněme, nějaké... jste tady narazil na termín svoboda slova nebo vůbec toho jako té širší palety názorů, tak tam samozřejmě vede ta alternativa. I když se mi poslední dobou zdá, že někdy to taky sklouzává jakoby zbytečně k té jednostrannosti, že ta alternativa přece nabízí jako daleko, daleko víc prostoru, než jenom jako, že zase je to ten opačný pól, kde je jenom to, že si myslím, že tam... že oběma stranám právě škodí ty emoce, které se vlastně zvyšují, že ten fanatismus potom jakoby roste a oni se pak hrozně překřikují a je to trošku na úkor toho čtenáře, který třeba to neví, protože on pak, jak se to valí ze všech stran ty informace, tak on pak už absolutně neví, čemu má věřit nebo tak a já proto se snažím vlastně v těch svých textech, i ten časopis je hodně tomu věnovaný, aby prostě se třeba i složité věci podali nějakým srozumitelným, čtivým, třeba i zábavným způsobem, protože ono, kdyby to člověk bral všechno vážně, tak já nechci, aby se mi zabíjeli čtenáři. Takže spíš, aby jako se tam vždycky dala nějaká špetka třeba toho humoru, té naděje, ale vyloženě, abych já udělal tu práci, že jim trošku přefiltruji, nebo že jim udělám nějaký výběr z toho,
se probrodím tím bahnem a prostě vyndám z toho nějaké třeba relevantní informace, které předložím, jako říkám, tady to by pro vás mohlo být zajímavé, toho si všimněte, ale nechám to otevřený, neříkám jim, teď vám tady řeknu tu pravdu, jak to je, jako že nejsem, jo, spíš, aby měli i ten prostor, ale aby si položili vlastně ty otázky, které by si jinak položit nemohli, protože by se o těch věcech vůbec nedozvěděli. No tady jste narazil vlastně na moment, který prožívá asi mnoho lidí, když má chvilku, ať už je to po práci, nebo kdykoliv, když sedne k internetu a začne vlastně se hledat informace, tak během několika minut se v tom začne slova ztrácet, protože tam jsou tak velký jako rozličnosti, že se neshodují. A v tu chvíli potom byste museli jít až ke kořenům, to znamená, odkud ta zpráva vyšla, kdo to dělal a tamhle, tamhle. A na to lidi nemají čas. Takže potom všichni radši zkratkovitě hledají jenom takový ty hesla a pak na základě nějakých vlastních emočních prožitků si udělají svůj závěr a z toho potom vyplývá spousta nedorozumění a spousta pokřivených informací, které se šíří. A vlastně to vůbec navazuje atmosféru ve společnosti, která je vlastně nepravdivá. Vlastně nepravdivá, často může být vyloženě až lživá. A s tím se potom velice lehce pracuje právě těm mocným a silným, protože lidi na to nemají čas, ani nechtějí ani ten čas mít, protože v tom neustálém schonu a v tom běhu rychlém, aby si člověk, já nevím, řekl, tak teď nebudu koukat 20 minut na zprávy, jak jsme byli zvyklí ještě před 20 lety a viděli jsme, že tam něco, nebo mysleli jsme si, že to je to, co musíme vědět, ale dneska byste to musel věnovat aspoň 2-3-4 hodiny, abyste byl v obraze. To, že když si představím vás, vstanete ráno a musíte načíst spoustu textu, přejet spoustu informací a teď různě analyzovat a setkávat se ještě s hosty a plánovat to, různé rozhovory. To taky, ale na rozdíl od myslím, třeba běžného člověka, který se tím nezabývá nebo není to jeho práce, tak tu jistou výhodu spatřuji v tom, že už mám trošku cit proto, nebo že už nemusím jako každou tu věc zkoumat na vahách. Stačí vám pár řádek. Ale spíš jako dokážu, řekněme, vycítit tu manipulaci, ať už z jedné nebo z druhé strany a brát to jakoby s tou rezervou. Jako já myslím, že je úplně nejdůležitější a je úplně jedno, jestli ten člověk tomu věnuje hodinu nebo půl hodiny nebo celý den. Takže úplně nejdůležitější je brát každou informaci neutrálně. Jo, protože na to se často zapomíná, protože to pak, když to udělám, když ji prostě vemu jenom jako nějakou informaci, kterou někdo vypustil, kterou mi někdo dává, no tak mi to dá prostor pro to, aby když narazím na jinou informaci, třeba která se bude lišit a taky k ní budu přistupovat neutrálně, abych si to mohl porovnat vlastním rozumem. Jenomže když já vlastně naskočím na tu emoční vlnu, tak jako tam už to pak jde velmi obtížně. Tam už se pak zmítám jenom vlastně v těch emocích, které ty zprávy třeba ve mně měly vyvolat nebo vyvolaly. Ale vždycky je dobrý takový ten odstup, ten nadhled. Jak se říká, no to je zajímavý, co tady píšou. Jo, a jenom to vemu na vědomí a pak třeba, já nevím, se mi to poskládá za pár dní, když na to narazím ještě opravdu třeba 3x, 4x z různých zdrojů a to už pak člověk, řekněme, i vycítí, když není v té atmosféře toho boje nebo nějakého toho strachu nebo čehokoliv. Tam už pak, když člověk třeba má strach nebo naskočí na tu vlnu strachu, tak pak třeba je schopen uvěřit i nějaké jako pitomosti, která je buď třeba přehnaná nebo úplně jako přitažená za vlasy nebo smíchaná a pak už on vůbec nerozlišuje a už to prostě jede a už to lítá vzduchem. Souhlasil byste s tím, že právě ta na oko velice profesionální způsob předávání informací, teď neřeším, jaké informace, ale ten profesionální způsob, takový to pozlátko, kdy vidějí lidi ty studia a teď vidějí ty všechny ty střihy perfektně udělané a reklamní spoty, já nevím, co ještě, kdo to dobře namluvený intonační hlas, který vás už jenom svojí intonací vás vtahuje do děje a navazuje vám nějakou atmosféru, na kterou se vlastně napojujete, aniž o tom tušíte, že vlastně na tomhle tom se právě v těch mainstreamových médiích pracuje daleko víc, než na tom obsahu, který potom nakonec je o ničem a naopak způsobuje spoustu ošklivých a možná bych řekl dokonce zla v této společnosti. No, ten obsah je velmi, velmi promyšlený, protože vytváří veřejné mínění. Že jo? To znamená, on se snaží nějakým způsobem
jako opravdu určit to, nebo jak to říct, prostě říct těm lidem, co si mají myslet. Jo? A to samozřejmě dělá jako formálně, řekněme, formálně na poměrně vysoké úrovni, i když taky oni ztrácejí nervy poslední dobou, jo? Že jak se to prohlubuje, tak už tam vidíme, jako, že ty emoce, že už taky ztrácejí to dekorum, ale tím se samozřejmě člověk nesmí nechat vůbec jakoby zmást tím, jestli to má lepší formu nebo horší formu, spíš by měl sledovat více zdrojů, aby viděl jako položit třeba tu otázku, jak to, že o tomhle tam nemluví. To je poměrně důležitá věc, co jsem četl tamhle někde, jak to, že se tomu vyhnuli, nebo jak to, že o tom mluví tímhle způsobem. Komu, pro koho je to dobrý. Jo? Nebo proč jako pokládat si ty otázky, jo? Proč to dělají, jak to dělají, protože to pak člověk, ale zase, když bude jako neutrální, tak si toho daleko líp všimne. Jo? A to je to, jakože ono sice je hezké, že třeba formálně to napíšou líp, že tam budou mít méně třeba překlepu nebo chyb než alternativní média, ale jakoby když vlastně to, co je vždycky úplně nejdůležitější, tak se tam vůbec jako nesmí řešit. To znamená, ano, tam zaznívají nějaké protinázory, ale jenom v nějakém úzkém, jenom na nějakém úzkém hřišti, ale takové to, co by bylo opravdu důležité, ty zásadní otázky tam položit, tak to se moc neděje. Jo, tam se filtrují už ti hosté a tak dále, už ty názory a občas se teda stane, a to pak vidíte, se občas stane, když tam proklouzne někdo, kdo tam pak řekne něco, co oni nečekají, tak jak jsou ti moderátoři z toho většinou přešli nebo zaskočení. A ano, to se stává. Pak mají to sluchátko v uchu, tak potřebuji ještě rychle zachraňovat situaci. A to pak je docela, to jsou pak docela vtipné situace, když třeba položí nějakou sugestivní otázku a ten člověk se nenechá a tak tenkrát, myslím, udělal Martin Koller v České televizi, ten expert přes armádu, přes zbraně, a on tam mě řekl, jak to bylo s tou válkou na Ukrajině, že řekl tam ty věci, které do té doby v České televizi nezaznívaly, no a už tam pak nemohl. Jo, takže o to jde. Tam podstata té manipulace spočívá vlastně v tom, že neprobíhá žádná diskuse. Nebo když už tam zazní, nebo když už jsou připuštěny nějaké názory, které třeba nespadají do té jednotné ideologie, tak je třeba vybrána záměrně slabá opozice. To je jedna z těch manipulačních technik, že tam prostě nevyberou někoho, kdo o tom hodně ví a kdo je třeba důstojný soupeř tomu zástupci té druhé skupiny, ale prostě vyberu tam nějakého třeba exota, aby pak mohli si udělat čárku, že byli jako vyvážení, ale příště tam přijde zase pan Halík a zase pan Pehe, nebo Romancov, nebo ty, jako to jsou takzvané falešné autory, že oni vlastně dělají z těch lidí jako ty experty, kteří jedině ví, co si mají myslet, ale tady je spousta chytrých a schopných lidí, kteří kdyby tam měli možnost mluvit, tak by asi z toho vzešel třeba úplně jiný obraz. Posloucháte Rádio Bohemia, posloucháte nás na téma média a samozřejmě se za chvilku k vám vrátíme. Příteli z dávných válek píšu to psaní. Jak jsem před lety slíbil na trnko braní, stále mířím na jeho západ. Jsem už za horem a za vodou, co žrač chápat. Můj rytíři bez lázně a vany z hotelu Blaník. Tady je zima už za námi, ale ty tají. Kdo zasil v prosinci banány, tomu už zrají. A ze všech koutů život zastává. Všude pupeny, lupeny, květiny, tráva. Na nebi kometa s Včkou a Hanka se vdává. Thank you.
vojsko se vrací. I tažní ptáci a nástroje do restaurací. A všem to pípá v motorolách, hlavně Jarmilám a Hinkům jarovolá. Je tu veselo jak dřív jen o demonstrací. Si tam do času pravých posílám kousek tvé písně a všichni tě zdraví. Kací přímek, kde sluličku skleně tě zdraví. Či čelenku, nepadnou stupenku. Rakeci třeba trochu nemocní, jen když se praví. Možná ještě víc dáme to. Jsme u vás zpátky, tady u nás v Rádiu Bohemia v Praze, právě teď posloucháte živě povídání o médiích, které v tuto chvíli jsme v další části s panem Milanem Vidlákem z časopisu Šifra. Jeho zkušenosti jsou nejenom z mainstreamu, ale samozřejmě i z jeho alternativního časopisu Šifra, který už někteří z vás dobře znáte a na trhu nebo u nás ve společnosti ho můžete číst už 4 roky. Zajímalo by mě, v kontextu toho právě, že jste zmínil o té manipulaci, o tom, abychom si vybírali, o tom, abychom byli četli neutrálně, což je někdy, musím říct, i pro mě těžké číst některé zprávy neutrálně, že člověka opravdu rozčílí. Už jenom ten moment, proč to někdo také dokáže udělat, když přece musí cítit nebo mít nějaký morální, něco, nějaký morální, nějakou hranici nebo nějaký kodex v sobě, který nepřekročí. Ale tady je evidentně vidět, že se ty kodexy morálnosti, slušnosti, pravdivosti nebo já nevím čeho ještě, jak bych to nazval, překračují stále víc. A že se ty hranice posouvají, takže se posouvají každým dnem. A stává se to takovým jako normou, jako normální. To už je normální, to už je normální. A mnoho těch moderátorů a reportérů se vystřídalo za mladé. Ti staří zkušení pardálové odchází, uvolňují ty místa, protože přes jejich žaludek to asi už neprojde. A možná právě i to přes tu jejich nějaký kodex slušnosti, tak si řeknou, tak to radši vzdám a odcházím. A ty mladí se ženou za vidinou, že budou slavní, když to je teda slavný herec, zpěvačka, tak budu slavný moderátor a redaktor za každou cenu, ať to stojí, co to stojí. A ono se mi na tom někdy často potvrzuje to pořekadlo, že zpívej píseň toho, kdo ti chléba platí nebo kdo ti chléba dává. A tady v tom prostoru mediálním je to opravdu vidět až obrovsky příšerně moc. Ten tlak se zvyšuje. Ano, přesně tak. Pane Vidláku, zeptám se vás na takovou docela možná legrační otázku, ale já jsem tady minulý vysílání měl člověka, který pracoval ve velice vlivné a profesionální firmě, která zpracovávala reklamu a zároveň pracovala ve filmovém průmyslu, natáčení filmu a podobně. A dal jsem mu otázku, která mě provází už opravdu celý život, nebo velice dlouho mě provází, aspoň půl života. Kdybychom měli možnost mít na rok, půl rok Český rozhlas a udělat z něho alternativní Český rozhlas anebo Českou televizi, jestli byste potvrdil tu moji myšlenku, moji úvahu, že bychom za tu dobu, kdybychom fakt měli tak, jak my jsme si představovali,
vysílat zprávy, jestli bychom dokázali za tu krátkou dobu změnit to společenské mínění zcela jiným směrem. No, tak záleží samozřejmě, jak bychom to dělali, nebo kdo by to dělal, jak by se mu to dařilo. A druhá věc je, jestli by nás ty lidi nevyhnali. Mm-hmm. Jestli by to taky chtěli slyšet. Jo? Ale mm-hmm. to zase muselo by se to dělat chytře, protože oni, někteří lidé v té alternativě, pak mají tendence, řekněme, to trošku přehánět, nebo být Chápu. Za každou cenu jako vidět, slyšet. Až příliš, jak bych to řekl, jako drsný nebo zacházet. Senzace. Jakože to vyloženě už pak, když pokud mám oslovit někoho, kdo třeba o tom ještě tolik, nebo nezabývá se těmi věcmi tolik do hloubky a jako jenom cítí třeba, že něco je špatně, je otevřený, ale zatím není, řekněme, přesvědčení, nebo zatím ještě jako nepřešel jakoby na tu druhou, nebo nepřestal tomu úplně věřit, jako prostě pochybuje, říká si přece nemohli tak. Jako kdyby si otevřel ty možnosti, že to všechno může být ještě jinak. Je to tak, přesně tak. A v téhle té fázi, tak já na něj nemůžu nastoupit s nějakýma teoriema, s nějakýma, protože to jsou často šílenosti, které se dočtete na té alternativě. A jako myslím si, že tam není cesta jako za každou cenu toho říct co nejvíc a pátrat po těch ošklivých věcech, ale spíš takovéhle lidi nevyděsit, ale začít jim postupně inspirovat je a jenom je prostě naučit jako poslouchat jiné věci. V podstatě by úplně stačilo, kdyby byla opravdická svoboda slova. To myslím, že by pro začátek úplně stačilo. To znamená, já nevím, Franta by pozval, já nevím, nějakého zajímavého hosta a s nimi se normálně bavil. A neříkal by mu nikdo, že ho tam nesmí pozvat, protože prostě byl, myslí si tohle nebo volil tamto, asi s tím by se bavil. Pak druhý den by Pepa pozval někoho jiného, který by třeba říkal úplně něco jiného. Ale tak by to mělo být vlastně třeba v té české televizi nebo v Českém rozhlasu jsou veřejnoprávní média, ale tak to není. Takže já si myslím, že kdyby to dělalo nějakým rozumným způsobem, tak ano. Spíš než aby se z toho udělal alternativní médium, tak by se z toho mělo udělat normální médium. Protože to alternativní, to je stejně jenom teďka třeba nalepka, kam spadá každý, přesně, kdo rozumím. Se trošku odlišuje, ale jakoby cílem by mělo být, řekněme, být svobodné médium. No, možná tomu přidat, že to je vlastně nový způsob předávání zpráv, které by neměl tu manipulativní... Svobodný. Tak. Ve vašich časopisech často potkávám zajímavé rozhovory s lidmi, kteří opravdu v médiích jako udělali docela výraznou ne, jak by se nazval? Ne, stopu. Ano, já jsem chtěl říct tečku, ale to je špatně. Stopu. A právě teď tady mám nalistováno ve vašem jednom časopisu rozhovor s Evou Herman, která byla 20 let hvězdou nejslavnějšího německého zpravodajského pořadu. Můžete nám říct, jak jste se k tomuto rozhovoru dostal, nebo jak to probíhalo a co vás na tom zaujalo vůbec, jako celkově? No, my jsme v únoru chystali číslo, které bylo právě věnováno médiím a tím mediálním manipulacím, kde bylo dost článku o tom, jak právě číst ta média, jak je to sledovat, jak nenaletět na ty manipulace, jaké jsou ty manipulační techniky, protože když je neznám, tak těžko se jim můžu vyhnout. Když o nich vím, tak si jich pak všimnu. Když mi někdo řekne, jak se to dělá, tak já už to pak v tom můžu vidět. Jo, takže jsme se takhle vzali jakoby poctivě. A tuhletu Evu Herman, já jsem o ní jakoby věděl, ale... Převedl mě na ní kolega, který má zmáklou tu německou scénu, a až nás pak napadlo jí vlastně oslovit a řekli jsme jí, jako co děláme, proč děláme, a ona souhlasila, takže vlastně se nám s ní podařilo udělat skvělé interview. A to bylo dost zásadní, protože ona opravdu 20 let uváděla Tagesschau na ARD, to znamená koukalo na ní, já nevím kolik, 80 milionů lidí. A všechno bylo dobrý až do doby, kdy ona vlastně se stala matkou a začala psát knížky o rodině, o výchově a
začala tam kritizovat vlastně to, že se malé děti berou od matek a že by měly být podporovány, aby s nimi byly co nejdéle a tak dále. To znamená pravý opak toho, co se děje poslední dobou. A její velkým vzorem byl právě český psycholog slavný Zdeněk Matějček. O tom v tom rozhovoru taky mluvila. No, ale ono nějakým způsobem se to úplně nelíbilo, to, že vůbec si dovolila, řekněme, trošku se odlišit a dělat si něco takového. No, tak se taky vyhodili. Ale vyhodili, on to byl obrovský skandál tehdy v Německu, protože ona někde na nějaké besedě se bavila o rodinné politice, jak to vypadalo za Třetí říše, za Hitlera, a oni to celý překroutili a vlastně udělali z toho, že ona to chválila, ale ona to nechválila. Já vím, co řekla, a řekla to úplně jinak. A oni pak prostě, ona pak řekla, použili na mě obušek na nacisty, to znamená každý, kdo řekne něco nějak, tak se na to nalípne, jako je to tady, agent, extremista, konspirátor, tak tam to mají horší, protože zavinili tu druhou světovou, tak jsou na to citliví, takže tam to jde ještě rychleji. No a oni ji vlastně vyhodili a bylo to tak bizarní, že ona třeba byla pozvaná jako host do talk show na konkurenční ZDF a tam byl nějaký moderátor, hosti. No a ona tam o tom mluvila a prostě v jednu chvíli řekla, no tady už se ani nesmí říct, že Hitler postavil dálnice. Jo, trošku to jakoby schodila a ještě chvíli tam byla a pak došlo k něčemu, co jsem vlastně neviděl jako ještě nikdy a už asi možná ani neuvidím. A sice, že vlastně ten moderátor jí řekl, že se tak jako už s ní povídat jako nechtějí a že se dohodli se svými hosty, že musí jako odejít a oni vlastně vprostřed ty talk show vlastně vyhodili z toho pořadu, který se vysílal živě a ona musela jako odejít. Takže tohle to se dělo, no a v tom rozhovoru samozřejmě ona popisuje jako jak funguje to zákulisí těch médií, jak probíhá ten tlak, jako co se smí, co se nesmí, jak to vypadá v Německu, jako že se nesmí informovat právě třeba o tom, jak to tam vypadá s těmi uprchlíky. Mluvila tam i o Merklové a to jako fakt úžasné věci tam říkala a hlavně mluvila o tom, že ta média v podstatě programují lidi, že to je jejich hlavní úkol nebo hlavní cíl, tak jak se to dělá teďka. Tam je zaměstnáno teda v tom případě mnoho psychologů, který vlastně vědí, jak vlastně pracovat s lidskou myslí a s lidskými emocemi. Tam bude spoustu profesionálů, kteří asi takhle můžou právě pomoct ve spolupráci s moderátory a s celým tím vedením, jak nás ovlivnit. Je to tak? Pardon, já jsem teďka se zamyslel. Že tam určitě musí být zaměstnáno spoustu odborníků, psychologů, nebo kteří rozumí jako tomu, jak vlastně na člověka působit, protože tady jsem měl taky hosta a ten mi potvrdil, že v médiích jsou vlastně často zpracovávány různé vědecké zkušenosti právě na to, jak člověk reaguje, když se mu řekne to a to, nebo když se mu předloží to a to, a že to se vlastně kombinuje potom ve formulacích nebo ve způsobu předávání zpráv, kdo to řekne, jak to řekne, aby to mělo ještě větší účinnost. Jako takhle, že by se to probíhalo vlastně s těmi lidmi, to si nemyslím. To neprobíhá takhle nápadně, tak jako třeba to není tak sofistikované, jako že by někdo chodil a říkal, jak se to má dělat a co má se psát. To spíš tak vlastně vyplyne z té atmosféry. Tam stačí, když to ví ty, co to řídí, ty nahoře, ty vrchní, a oni už to pak, jako, řekněme, tu svoji vizi předávají dál. Takže je to potom hrozně úmorné, když se prostě schvaluje každý článek a tak dále. Takže on postupně si ty lidi vycvičí, takže oni to třeba dělají, ani to neví. Proč to dělají, že to dělají, prostě se to tak dělá, prostě vás to tak naučí. Já jsem taky nevěděl, jak se píše, taky mě učili psát. Jo, to, že jsem pak psal něco jiného, tak to s tím nesouvisí, ale kdybych o tom třeba nehloubal nebo nepochyboval, no tak prostě píšu to doteď a je mi to jedno, nebo to jsou různý, to záleží na lidech, jsou různý typy lidí. Někdo je jakovej, řekněme, rýpavější nebo jakoby pochybuje víc a někdo prostě to neřeší, jak dostane úkol, jak to napíše, večer jde na pivo. Jo, to záleží potom už konkrétně na těch lidech. No já jsem, teď jsem si vzpomněl, proč jsem to řekl, to byl ten důvod, protože jsme tady měli právě minulý vysílání pana Krále a ten vlastně o tom mluvím právě s ohledem na ty reklamy, které jsou tak sugestivní, a kde se používají tady ty informace. A tak jsem si dokázal představit, jak jste teď mluvil o té možnosti, že
že tato vlastně redaktorka z Německa, jak začala vyprávět o tom zákulisí, v Německu, jak se to všechno připravuje, jak je to všechno vlastně jako opravdu vedené, že vlastně nemůžou vybočit z mantinelu, takže by tam mohly být podobné praktiky, které třeba ani nevidíme. Určitě. Ona tady k tomu říkala, že v průběhu těch let jsem stále víc a víc cítila, že se něco děje, že svět posuzuje úplně jiným způsobem, než jak jsme ho komunikovali externě. Často jsem měla kritické otázky, ale dostala jsem jedinou odpověď. Přečtěte si zprávy a nediskutujte tolik. Jo, že vlastně ta je ta uniform, to prostě jako nekecej a dělej. Hlavně nepřemýšlej. Takže doufám, že přemýšlet s námi budete. Pořád přemýšlejte a za chvilku jsme u vás zpátky. Láska jen přece tělo na pasece miláčku a duše na obláčku. Štěstím poraněná až do krve. Po ní zbude sbírka rozpažených otisků. Na sněhu anebo v písku, dávno odplavená do staletí dalekých. Jsme potřebovali takovou technicky tady něco vyřešit, tak jsme si pomohli písničkou. A vrátíme se zpátky k panu Vidlákovi, časopisu Šifra, samozřejmě ke všem informacím o médiích a k rozhovoru se slavnou reportérkou Evou Hermanovou. Takhle to můžu vyskloňovat. Tak vy jste chtěli ještě něco k tomu dodat? No, že tam to není tak, že by vlastně někdo opravdu chodil s bičem a říkal, takhle to napíšeš a tohle nesmíš. To se neděje takhle. Ta cenzura neprobíhá takhle jako neelegantně. Ta se děje mnohem jako sofistikovaně. V podstatě je to nastavené tak, že ty lidi sami se do té škatulky nějak zařadí, protože pak tam je i konkurence mezi nimi a kdo bude šéf a kdo bude pod ním. To znamená, každý chce dělat tu kariéru. Mm-hmm. A ona o tom říkala, když jsem se jí na to ptal, jak to třeba měli ty kolegové, tak ona řekla, většina novinářů a dokonce i politiků projevuje své kritické poznámky o systému teprve tehdy, když se dostanou do určitého věku a nemají příliš co ztratit. V podstatě je jen málo kolegů, kteří jdou s kritikou ven. Někde v zákulisí se občas projeví trochu srozumitelným jazykem, ale většina lidí se bojí vyloučení a toho, že si nevydělají žádné peníze. Každý den tak polikají politicky korektní ropuchy. To znamená, že to není, ta média nejsou nějak specifická. To je všude, to je v každé firmě, v každé korporaci, tak jako už vidím někoho, jak tam prostě někde v Coca-Cola bude říkat, že je moc sladká, nebo že prostě rozežírá dlaždičky, že by se měla upravit receptura. Tak to jako neprojde ani do prvního patra a prostě půjde tak, jako tam je to podobný. Tam jsou prostě různé stupně toho řízení a jako ten redaktor nemá moc možností, jak ovlivnit to, co se bude psát. Může tam být, anebo tam nebýt. A zase, co by dělal, že jo? Ale ono těch možností pak už to není, takže to je vždycky o lidech, že prostě někomu to za to nestojí a prostě vydá se na nějakou méně pohodlnou cestu a někdo prostě to vydrží. A já myslím, že tady vůbec v tomhle tom světě se snaží většina lidí vydržet něco, ale ono už to moc vydržet nejde. Teď jste mi nahrál na otázku, protože přesně tak, ono to totiž už moc vydržet nejde. Svým způsobem na mnoha místech, v mnoha oborech
společenského života se jako na něco čeká. Jako čeká, že už to musí přijít, už to musí prasknout, už se to musí vyvalit. Ale nemluví se často ani o tom, co přijde potom. Samozřejmě volby to nemůžou být, ani další politická strana to nevyřeší. Musí to být zcela něco jiného. A já jsem tady častokrát, opravdu za poslední půl rok, jsem tady častokrát slyšel, že to může být opravdu katastrofou až občanskou válkou, něčím velice nepříjemným, že tohle to už opravdu zašlo za všechny možné hranice, které známe. A slyšel jsem to z úst lidí, kteří jsou erudovaní v tom, co hlásí a zároveň čím se zabývají. Z pohledu vás jako novináře, redaktora, šéfredaktora, jak vy vidíte tuto situaci? To je přece jako, teď chtěl bych od vás slyšet odpověď v tom smyslu, jestli taky si myslíte, že to bude, buď to nějak evolučně se to nějak jako ozdraví, nebo to bude, jak si možná mnoho naivně myslí, přes politické strany a teď to bude po 4 letech se budeme generace po generaci dopracovávat, já nevím, nějakému lepšímu systému, anebo opravdu bude muset přijít nějaká velká katarze, která bude možná lidstvo bolet, ale z toho se potom může vyrodit nová společnost s novými myšlenkami a samozřejmě s novými hodnotami. No, já jsem trošku skeptický k tomu, že se zrodí nová společnost, když lidi zůstanou stejný. Jo, protože ono, takovou obavu, že vlastně všichni bychom chtěli, aby se něco změnilo, nebo aby se změnili ty druhy. Ale sami jako se samotným se nám nechce, protože vlastně jako taky se bojíme, máme své, řekněme, návyky, ne všichni 100%. A když jako každý si třeba myslí, že ty druhy jsou horší než on, ale když se vlastně na tím podíváme, tak jako ono to vypadá tak, jak... Že to není úplně tak, jako, že tady pár lidí, řekněme, blbne a proto je to špatný, ale že jako tady blbneme skoro všichni. Takže asi, jako samozřejmě, že se může stát něco ošklivého, jako, nebo nevypadá to úplně dobře, nebo nevyvíjíme se úplně nějakým dobrým směrem, nebo neskvětá ta společnost, ať už jako hodnotově, tak i jinak. Jako, prostě lidi nejsou šťastní, lidi jako všichni čekají, že se něco stane, ale ono se pořád nic neděje, jenom se to zhoršuje. Tak já spíš jako volím tu cestu a i proto, aby ty čtenáři necítili pořád jenom tu beznaděj, tak jako popisujeme, jak to funguje, jak ten systém jako funguje, nebo proč jsme tam, kde jsme, ale zároveň se věnujeme i tomu, jako co se sebou, jak si třeba zamést před vlastním právě, nebo jak dát do pořádku třeba svoje vztahy, protože ty rodiny to taky nefunguje. Jako skoro nic, vlastně skoro nic nefunguje. A proto vlastně, když vlastně nic nefunguje a my budeme chtít, aby jako ten svět se spravil, tak si myslím, že je to trošku mrhání energie, že je opravdu lepší jako se zaměřit na ty malé věci, jakoby na to, jak třeba opravdu zkusit něco udělat dobrýho třeba s tím svým životem. Jasně, že je to těžký v těchto těch podmínkách, ale stejně to musí jít nějakým způsobem odzdolat, jak to cítím, takže spíš se snažím, jako řekněme, zlepšit svoje věci než ty cizí, protože to se mi stejně nikdy nepovedlo. Dobře, já vám děkuji za dnešní rozhovor. Myslím, že to bylo velice přínosné a velice rádi vás tady zase přivítáme, protože váš časopis podle mého prostě roste. Je to pěkný. Myslím, že se vám podařilo krásné dílo a moc vám přeju, aby to pokračovalo dál. Všem posluchačům doporučuji, aby se si našli stránky časopisu Šifra. Můžete si ho předplatit, můžete samozřejmě sledovat facebookové stránky a rozhodně za mě, teda osobně, mohu vřele doporučit. Děkuju. Mimochodem, já jenom ještě bych podotkl, že teďka právě chystám takový nový vlastně koncept po té době, jako změnu, kde to bude jakoby víc ještě, řekněme, méně odborné a aby to bylo prostě opravdu pro všechny lidi, aby se ty třeba i ta odborná témata nebo ty složité věci podaly, řekněme, přístupným, srozumitelným způsobem, aby opravdu to bylo i zábavnější, aby to nebylo takový, jakože pro ty lidi, kteří jsou unavený ze všeho, aby prostě pak někde nad tím usínali, to nechci, takže teďka prostě dávám škodou energii do toho, aby to bylo ještě lepší, takže teď vlastně v červenci vyjde poprvé to nový číslo v tom novém konceptu, tak myslím, že to bude ještě lepší. No, tak to si vás sem pozveme s novým číslem, takže možná bychom se o tom mohli popovídat, jak to zapůsobilo. Moc vám děkuji za dnešní pozvídání a těším se zase na viděnou. Já děkuji za pozvání a přeju všem pevné nervy. Díky.
Pokud se vám naše vysílání líbilo, budeme rádi, podělíte-li se o tom s dalšími lidmi, kteří jsou vnímaví, otevření a dobré vůle. Děkujeme vám. Pořady Rádia Bohemia vznikají díky dobrovolné a usilovné práci mnoha lidí. Pokud vás naše snažení zaujalo a chcete mu také pomoci, podpořte prosím jeho provoz a rozvoj. Více informací naleznete na naší web stránce www.radiobohemia.cz podstránka Podpořte nás. Děkujeme vám. Nej ze všeho, co vidím a jsem, utahanej podléhám, mám o lodi sen. Všem je špatně, každý jenom naříká a nemůže ven. Už nevěří mi nikdo, že ten pocit má. Štěstí, naděje, člověk mluví sám, že když se ráno vzbudím, jsem šťastná, že vůbec jsem. To jste zapomněli, brzo to se vrátit má, snad ponížení minulej čas. Pláčete tu nad hrobem a živí jdou dál. A pod dvou si kdesi směje se starej Marx, má radost, o kapitál se bál, jako potomci tu jdete dál. Klackem jdete na dítě, co neví nic, bojí se, učí a nemůže víc. Svoboda je kytka, co se nářkem nezalévá. Unavenej začíná mít vlastní svět, těším se sám a ohlížím zpět. Bezprostředně za tu postí vždycky přijde násilý čas. To jste zapomněli, brzo to se vrátit má, snad ponížení minulej čas. Pláčete tu nad hrobem a živí jdou dál. A po dvou si kdesi směje se starý Marx, má radost, kapitál se bál, jako potomci tu jdete dál, jdete dál. To jste zapomněli, brzo to se vrátit má, snad ponížení minulej čas. Pláčete tu nad hrobem a živí jdou dál. Si směje se starej Marx, má radost, o kapitál se bál, jako potom.